vůně táboráku na rádiu Dechovka. Rádio Dechovka. Hezky od podlahy. Rádio Dechovka. Hledáte inspiraci na dárek, který potěší nejen o Vánocích, ale bude dělat radost celý příští rok? Darujte předplatné časopisu Receptář a dárek dostanete i vy. Navíc přidáme k receptáři zdarma 4 speciály na každé roční období. Výběr dárků najdete na www.mojepředplatné.cz. Rádio Dechovka, 19 hodin. Rádio Dechovka. Rádio Dechovka. První dechovkové rádio. Jste příznivci orchestrálních melodií? Tak právě pro vás je určena speciální půlhodinka složená pouze z hudby beze slov. Každý den od 19 hodin na Rádio Dechovka.